Já jsem kliniku poměrně dobře znal, byl jsem tam několikrát, měl jsem tam přednášky a opravdu to bylo místo velmi jaksi sympatické, úhledné a uklizené a bez drog. Exekutor vnikl do budovy, rozmlátili tam to zbylé zařízení, udělali tam ten nepořádek a pak to předváděli divákům. Tohle to je podle mého soudu porušení zákona. Jo, tady je napsáno, udržujte čistotu. A pak jsem se chtěl zeptat, proč tady má takovou strašnou špínu. Víte, já jsem vstoupila do objektu v okamžiku, kdy ochranka byla na místě. Já jsem na rozdíl od řady lidí i vás, novinářů, měla možnost objekt navštívit v roce 2017. A ten nepořádek tam byl už v té době. Neteče voda. Splachujte dešťovkou nebo jděte na zahradu. Takovouhle špínu jsem neviděla ani v Africe. A já jsem nakonec byla asi dva dny před touhle událostí. A když tam probíhala tisková konference, neprošla jsem úplně všechny prostory, ale protože jsem se tam pohybovala i dřív, tak vím, že tam rozhodně nebyl takový nepořádek, jako v té reportáži. To je prosím vás cíně uvědomělé anarchistické hovno ze spotu klinika.